Machy, návrat do sestavy jako řemen, 2 góly. Jak se cítíš? Ale cítím se dobře, hlavně, že jsme dneska ten zápas zvládli. Můžeme to doma ukončit. Vlastně jsem nastoupil po nějakých 6 týdnech, takže jsem rád, že to bylo vítězný a že mi tam spadnul nějaký ten gól, tak tím líp pro mě, že se do toho možná dřív dostanu. Kdy padlo definitivní rozhodnutí, nebo kdy jsi z toho dozvěděl, že nastoupíš, protože včera si nehrál a v předchozí průběhu série taky ne? Jo, tam mi vlastně psali večer trenéři, že budu hrát, protože vypadl Hanias, takže jsem to věděl včera večer. Ty 2 góly, pojďme po stopách, nejdřív ten první s Adam Kubíkem přihrávka, jak by si popsal tu situaci? No, tak tam já jsem první chvíli ani nevěděl, že je tam možnost jet 2 na 1, chtěl jsem ji vystřídat a pak když jsem to viděl, tak jsem jel. Adam mi hodil skvělou žábu a já jsem jenom koukal, jestli mu to nevrátím do prázdný, ale ten golman to taky trošku tam čítoval, tak jsem mu to tam hodil jenom takhle na první tyč a vyšlo to. Ten druhý gol taky zakončoval si z první, to asi není jednoduchý ten puk takhle zvednout a dostat to mimo dosah toho golmana. Jo, tak to byla čistá situace 2 na 1 a gumy, to byla super nahrávka, jo. To byla žába, nebylo to ani tak rychlý, takže se mi to dobře trefovalo, jinak je to trošku složitější takhle trefovat ty puky z jedničky. Ty jsi dneska dal 2 góly, to je v podstatě víc, než jsi dal za celou dobu, co seš u Rytířů letos, dával si v Kolíně a pak dlouho nic, tak spadlo to z tebe, měl jsi trochu deku nějakou střeleckou? Ne, to vůbec ne, tady taky mám jinou roli tady na Kladně, takže jsem se tím ani tolik jako nezatěžoval a šel jsem do toho zápasu, abych pomohl týmu a vyhráli jsme, to bylo hlavní. Říkáš, že máš jinou roli, dneska jsi byl ve čtyřce s Tomášem Gumnem, s Adam Kubíkem, tak jaký byly pokyny pro tu vaší nově složenou formaci před zápasem? Tak aby jsme hodně brusili, snažili se co nejvíce unavit a to si myslím, že nám dařilo, protože jsme většinu hráli u nich ve třetině, myslím, takže dneska dobrá práce. Včera nás srážela nedisciplína, já vím, že ty jsi včera nehrál, ale dneska mi to přišlo lepší. Říkali jste si něco speciálně ještě před zápasem k tomu? Jo, určitě říkáme si to před každým zápasem, před dnešním extrémně, protože vlastně to včera stál kluky zápas a nechtěli jsme, aby se to opakovalo. Včera to bylo od začátku hodně vyhecovaný, dneska mně přišlo, že v té první třetině to nebyl úplně playoff mod, že to byla taková základní část a rozjelo se to až s těma gólama. Byly to trochu takový šachy, nebo čím to bylo, že ta první třetina byla taková nějaká? Já to asi nemůžu hodnotit, protože jsem to teď nenastoupil v tom playoff, ale asi jo, asi bych to čekal tvrdší, ale postupem času se to rozjelo a ty provokace se stupňovaly a už to bylo, myslím si, že srovnatelný se zápasama playoff. Dát v prvním zápase 2 góly, to je určitě dobrá výchozí pozice. Víš už teďko, jestli v pátek nastoupíš? To nevím ještě, to se uvidí, to trenéři budou teprve rozhodovat. 3-1 na zápasy, jeden už by se viděl dál v další sérii a sledoval po očku soupeře, ale předpokládám, že vy dobře víte, že ještě není hotovo. Ne, určitě ne, bylo by to zbytečné něco podcenit, nebo si myslel, že něco hotového. Pak bychom se museli vracet zase sám a už by to byly obrovské komplikace, takže ze vší pokorou to chcem doma ukončit.